Pěkně vítám. Hele, rozhodl jsem se, když se říkám, není co dělat, protože se flákci doma. No, tak jsem se rozhodl, že udělám tu redukci nebo nástavbu mezi vlastně tím svým traktůrkem nebo tím dvoukolákem, nebo jak to nazvat, prostě mezi buldokem a těma vary věcmama. Ta vary věc má takovouhle spojku, jo, s tím, že prostě se to tady normálně takhle fixuje se šroubem, to je to stejný, ale ty rozměry jsou prostě jiný. Já jsem nevěděl, co s tím. Já tam mám ten pluh a z toho jsem si vyšrouboval tenhle nástavec. To je od nich originál, jo? Takže tenhle ten takhle sedí na tom traktůrku. Tak jsem si řekl, že bych udělal čistě a jednoduše prostě jakoby takhle a bylo by to skoro hotový. Jo. Vlastně jediný, co mi tady chybí, tak tady navařit prostě nějaký kus profilovaného železa, udělat díru, čep, čus a bude to to samý a bude to o trošku delší po nastavení, jo. A nebo jsem si řekl, že udělám kompletně prostě tady to nový, abych to měl prostě solo a abych nemusel kvůli tomu ten pluh vždycky rozebírat. Rozebraný to je vždycky úplně okamžitě, to není problém. O, tak jako něco jsem našel doma, jsem prohlédl doma a no, ale protože jsem doma nenašel ideální materiál, tak jsem si řekl, zajedu do Zlatýho dolu. Teda pardon, do Železného dolu. Ježišmarja, že já tam zase jezdil. No nic, tak se koukneme, co jsem si přivez. Nesmí to vidět žena. Takže to musím rychle vyklidit, než přijde z práce. A pokud možno trošku uklidit. Ale bacha, jsou v tom strašně prostě užitečné věci. To přece každý musí pochopit, že? Ježišmarja, já se na to kouknu a prostě já vůbec nechápu, jak takovýhle krásný věc někdo může vyhodit. Ty jsou blázni. Nebo toho méně zajímavého, po to nejvíc zajímavého, nebo podle mýho měřítka, jo. Hele, takže prostě nějaký parodie na polokruhy, nebo co to je, ale víte, co v tom vidím já? Já v tom vidím prostě, že to takhle zapíchnu a budu mít konstrukci na malý pařníček na začátek sezóny. A jich docela dost, jo, tady těch. Proto jsem si je vzal. Asi tomu dám větší lásku, abych to líp vohnul, ale i kdybych to nechal takhle, tak to furt bude sloužit. Jako
to, čemu chci. Nemusí to být nádherný, hlavně, když je to funkční. Takže to je jednička. Pak tady mám druhou dvojku. Tahle bych řekl, že je z nějakého zemědělského stroje. Nevím, z čeho to je teda. Není to klasická ocel, je to pérová ocel, takže se to asi... Ne, můžu se to pokusit narovnat, ale proč bych to dělal? Zase to má nějaký... Má to nějaký tvar obloučku, takže zase nějaký mini pařníček. Prostě na jednu, dvě brázdy, jo? Prostě srdce mi krvácelo, když jsem to tam viděl. Tak, hned tady mám vedle číslo 3. To je prostě svazek tady toho drátu. Podle mě to nějaký zemící, nevím, co to může být, může to nějaký zemící na hromosvod, nebo já nevím, prostě fakt nevím. Je to měkký železo, podle mě jsou tady z toho tyhle kruhy, proto jsem si to vzal, že si toho můžu nařezat a udělat další, jo. Je to v dobrém stavu, není to nějak hodně skorodovaný, prostě povrchový rez, takže prostě taky, že je vlastně taková, jak bych to řekl, lehká vada jenom. Tak, jdeme dál. Mám tady nějaký prostě profily, hele, furt něco někde potřebuji. A tady mám už hotový prostě třeba přichytávače na, na plachty, jo? Rozumíte, připíchnu, drží to. Plus, bylo tam strašně těchto roxorů, nějakých těchto kusů železa. Hele, každou chvíli někde něco potřebuju. Tady si prostě takovou přijdu, vemu vohnu, mám tady různý, všechno je to plný materiál, něco je to, tady to, nevím, že jde blbě sváře, to je nějaký pozinkovaný, nevím. Ale prostě je to něco, od čeho se můžu odpíchnout, jo? Je to materiál, který prostě už mám a už mi ho nikdo nevyme. Za mýho života teda. Tak a teď jdeme na zlatý hřeby, jako. Prostě původně jsem jel, prosím vás, do toho kovošortu, aby jsem si udělal tu redukci z toho vozíku. Ale tady jsou ty zlatý hřeby, teda ještě jedem a vedle, jo? Ale to vám ukážu. Takže... Kuchyte, kramle. Je to dělaný ve výhni, prostě nechápu, že to někdo může vyhodit. Každou chvíli, nebo jako já jich mám docela dost, ale potřebuju je i každou chvilku. No, zase závitová tyč. Přišlo mi to líto jich tam prostě nechat. Ale tady to mám na ten svůj přípravek, tady ty věci. To jsem si takhle nějak vybral a snad to z toho půjde. Hele, koukejte na to, co to je. No, mi to připomíná, že by to mohlo být šikovný to. Tady to je silnostěná, slabostěná, silnostěná trubka s malou dírou, jo. To se málo kdy vidí. Tak proto jsem si ji vzal. A tady to. Počkej, ještě. Koukejte se na to, takový krásný nástroj. Někdo si ho vytvořil. Je tam asi 10 nebo 12, nebo nevím, co tam je za voříšek. Doufám, že není strhaný, ale prostě tohle je tak šikovný. Prostě, že jak někdo si tohle udělal, že to mohl vyhodit. Nevím, jestli tohle bude strhaný, tak tam navařím něco jiného, ale navařím tam nějakou praktickou věc, třeba 10 nebo 13, nějakou nejužívanější, jo. Takže tohle je prostě paráda. To je poklad. No a potom tady to. Vlastně řekne, to je kolejnice. Hele, má to 10-15 kg, je to krásně uřízlý, jo. Já bych se s tím, já jako nemám žádnou kovadlinu, já to si použiju jako kuvadlinu, jo. Ale tady to dáš na špalek a máš vymalováno. Můžeš to dát takhle, nebo to můžeš dát takhle. Jo. Takže to je prostě kovadlinka primitivní. Když nemáš, víte, kolik stojí kovadlina dneska? 15 000, jako. Sice je fakt, že to má třeba 80 kg, ale tady to už je, zase je to něco, od čeho se můžu odrazit, jo. A můžu na to něco rovnat a tak dále. Tak, a teď tady mám zlatý hřeb večera. Koukejte na to. Krásný páčidlo, ale nádherný. Je to ručně dělaný. Helejte se, můj tchán je kovář. Už třetí generaci je kovář. Takže já o tom vím prd, ale tohle mu dám k Vánoci, moc toho bude strašně rád. Jo? Vy si řeknete, že to tady je uštíplý, tomu vůbec nevadí. On si to prostě povytahne a udělá si to znovu, ale ono tady v tom vidí práci, že by to mohl dělat třeba jeho děda. Jo?
jako nevím z čeho to je, podle mě to je zase nějaký náboj z něčeho, nebo on hrozně často tady ty pajcery a tady ty páčidla dělal třeba z buldozerů, jak máte, tak jak ten pás je spojený takovýma čepama, tak z těch hrozně často dělal ty páčidla, že to je dobrý materiál, to nevím, tohle určitě nebude blbý materiál. A on z toho bude mít strašnou radost, zase se bude muset něco dělat. Takže tohle já mu dám k Vánocům. Nebo mu to nedám a on mi to upraví, to se ještě rozhodnu. Ale tohle je prostě, tohle je pecka. Tohle, víte co, my na to koukáme jinak, ale on na to kouká jakože, no, jako na ruční práci, no. Prostě na to, že do toho někdo něco dál a tak. Já nevím, no, ale když to takhle projdu, prostě, tak víte, kolik to stálo? Dejte si tam zase typovačku. Dejte si typovačku, kolik tohle mohlo stát korun. A poradím vám, bylo to víc než 500 korun.